Čahoj lidi, tady je Kaius Bonus, promiňte, že jsem tak zakřičel, jsem tu s Nikým. nikým a hrajem tu online hry. Teďka je to Billiards Master Pro. Ale nikdo vlastně z nás pro není. Jenom já. Zahrajeme si. Jeden proti jednomu. A začínám. Ty trolíš. To nebyl moc dobrý úder. A teď koukej, jak to rozstřelím. Jsem rád, že si to rozstřeloval a nesundával si koule do děr. Protože to by mohlo mít zničující následky pro mou kariéru. Která stejnak ještě nezačala. Koukej na to, teď jak to tam sundám. To tě chci vidět. Ne, já tam sundal tu tvoji. Počkej, já vlastně, já jsem player 2. Ha, a hraju. Paf. Ty brďo. Koukej, jak to povodím úplně. Sakra, co to bylo? Jsem rád, že jsi to tak povodil. To měl být jasnej double úder. Jsem přesně chtěl. A ty trolíš. Ty brďo, to nebyl možný úder. Prosím tě, prosím tě, prosím tě. Potřebujeme si koule teraz. No, malem tam byla ta černá. Hrajem. I když jsem vlastně chtěl říct, hraju. Padla tam bílá. No a komu to vadí? Proč já musím být tady takhle? To je docela potrvalo. Teďka si to zahraju na jistotku. A teď kdyby to tam nepadlo. Další na jistotku. Tak to se ukáže. Co jsi říkal? Tady to vypadá na jistotku. Ty hraj. Jo, já hraju. Výborně. To nedáš. To tě chci vidět. Ty tam ťuknu. Ty to není možný, já jich ji tam normálně stuknu. Koukej, jak ji tam ťuknu. Na ním kulábru. No teď na to koukaj. No na to koukám. Zatočila se pěkně. Sleduj tady ten úder. Nemáš ano, co hrát. To je jasné. Bylo to jasné. Dámy a páni. Jasné? Ty boho. Je tam? Není tam? Dějky? Jsem tě rozrušil. A ty na to koukej. Sakryš. Sakryš. Ty boho, ty už máš jenom... Jo, 2 na 2, je to koule. To bude rozstřel. Málem tam šla. Ano, díky, díky. A teď na to koukej. Profesionále! Teď na to koukej. Jí musím jenom takhle šmajznout. A teď jsem ti to rozhájí nahrál. Nenahrál. Tak teď jsme to ty nahrál. Nenahrál. Co to? Kurde bylo! Tady je ozvěna, ugájí se v pokojíčku. A jak to, že tam nejsem skoro slyšet? Protože jsi hluchý. Ty ujum. To byl velmi pěkný úder. Potišejc. To nedáš. Špatně jsem slyšel asi. Teď mi tam dáš tu moji vůru. Ta bílá byla tvoje? Ano. Co? Ano. Professionals. Co jsi říkal? Professionals. Co jsem říkal? Dej mi tam tu mojí zelenou. Nevadí, bílá taky dobrá. Velmi snadný úder. A teď? Teď jedem na černou. To ne. Jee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 e
A přesně do opačné díry. Taram, dam, dam, taram, tam. Začínej. Už zase? Teď začínáš ty. OK. Takže a rozstřel. Mám jaká? Puky. Tam padla? Asi jo. Jo! Ne. Dobré. A teď jsem ti to fakt nenahrál. Teď to tam dostřelíš a dalších tam... Pis! Je tam? Ty jsi tam nedal, kde? Tady. To nedáš. O, ano, schod tam tu černu. To je jasné? Ano, bylo to zcela jasné, dokud se Jerny nezmocnil myši. A ty taky. A teď koukej. Ano, dalo se to někam chujsky. Kam zmizela ta koule, která tam spadla, to byla tak k tobě? Asi. No nevím. Tady mizí koule. To jsem přesně chtěl. A nevzapomeň, ta koule. Nelžu. Ticho. Tohle to nesmíš používat. Tady jsme šáno na ksich. Je to pedober. Díky, díky, díky. Teďka jsem ti nahrál tak, že to neproměníš. Víš? Přesně tak. Ty vole! Nebuď tak sprostý, chlapče. Teďka jsi mi tak nahrál, to že to není možný. To tě chci vidět. Aj. Proč jsem nespadla na gula? Aj. To snad ne, ty nesmíš. Aj. Ty nesmíš vyhrát, nebo ti vytrhnu chlupy. Aj. Teď na to koky. Zajímavý úder. Šik to byl. Pic ho tam. A jinak čekejte na mém kanále. Let's play. Pic ho tam. Online her, protože ty Jerrymu nejdou. Ano. Myslím, že jsem z nějakého jiného. O, tak to byl skill shot! O, double koule! A teď koukej, teď to bude zase double. Kurňa. Ale dobře já. Dělal jsem si tam double kulu. To nedá. No. To je teď. Ona se zastavila. Ej. Víš to? Jak to jsem proskil? Počkej, ty tam šustnu, tamhle tu. Co to bylo? Do který jsem to trefil? Do ty svý. Kabam! Ježiš. Teď si hraj. Si pohraju taky. Dobrý úder. Vrátil jsem ji na to stejné místo, kde byla. Špatný úder. Ano, a teď pojď šustni se. Jsi mi šustnul teda. A mám tři na jednom místě. Jej, mám tam byla. Teď si hraj. Kapum! Joj, je tam. Vítězství. Cože? To jsem nepochopil, když tam schodím tvoji gulu, tak hraju. Teda tvojí gulu, tak hraju, tak to je epic. Tak to jí tam teďka zhodím. Ne! Ty to by tam šlo úplně nádherně. Už si připravíme střelu. Je tam. Připravíme si další střelu na další kouli na uklizení. Mám tam byla. Jsem ti to říkal. Trnky. Co prosím? Lůza. Co to je? To jsou takové impossible střelky. Teď si hraj, chlapče. A teď na to. Oh, kabum! A la kamula. Copyright! A Jusie? Na mě nehromadne. Hraješ, chlapče. Ne. Hraješ, chlapče. Jak se tady ošmatává? Tento úder. To bylo mastáž. Na co? To bylo mastáž. Já ji tam zhodil. Dobře, já. Profesionál. Teď koukej.
Tata měla spadnout. Pojď, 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 pojď. Asi těžko, kamaráde. Málem, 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 málem. To bude lehký úder, výborně. To bude těžší úder. Ne. Ne. Málem vyšel. Ty jsi ale laker. Tohle bude úder století. Ne. No, to ještě hraju. Ty jsi mi ji tam zhodil. Jo. Je, vítěz je Kajus. Ta da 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 da. 10 minut. No, a tak to bylo. Tak jak bychom si mohli dát ještě. Fejlí to. Bugíš. Straight pull. Straight pull hrajeme, což znamená, že koule jako koule. I tak vyhrál. Ale to není fér, on začíná. Teď je na to koupit. Počítá se černá koule jako já, koule? Šest minou, Kaju. To já rád. No ale já. Asi jo. Nebo si počítám možná jako to spejtem. Zkusím hodit. Prohraješ. Myslíš? Jistě. Jovakin, Jovakin. Nemám šanci. Ty lůzře. Ta da dam da. Dam da dam. To nedo. Tady je to velmi obtížná situace. Proto jsem tam radši dal tu kouli. Joakim. Ale tak tohle už jsem projel. Co si děláš ze mě? Dej, ta by tam nepadla normálně. Myslím, že hrajem celkem na pohodu. Tady se vidí profesionál. Musím tě teď na to koukej, jo? Už nemůžeš mít víc koulí než já. Ješiš. No teď jako... A co si ze mě děláš? To si ta ze mě... Ta by tam padla normálně! Ne, normálně ne. Černá koule se nebezpečně pohybovala kolem děr. Naštěstí se ta nepodopichovala. To není možný! Někdy si zahrajeme normální kola a bravo. Další. Porazím na 105 tisíc. Vítězství. A tímto a mým vítězstvím si myslím, že bychom mohli tento let's play ukončit. Jerry, chceš se rozloučit s divákmi a divákyňmi? To je můj pozdrav a moje rozloučení. Tak čahoj lidi, uvidíme se příště.